Ptáte se, že stále nevíte, o čem bude letošní adventní kalendář a zda vůbec? Nezoufejte, adventní kalendář bude a bude ještě lepší, než jste možná čekali. Každopádně podrobnosti vám stejně zatím neprozradíme. Tak dobře, že jste to vy, tak vám prozradím alespoň něco. Mrkneme totiž na problémy v pražské integrované dopravě. Dobrý den, kontrola jízdních dokladů. Toto není platný, tedy aktivovaný jízdní doklad. Dobrý den, můžu vás poprosit o jízdenku? Budu ale ještě přestupovat na příměstskou linku do Benešova. Jo, uprostřed je automat, jo? Nejlíp zrušit všechno, co jezdí za město. Takže jenom dvojkou hejba. Tak prostě jenom. Asi 5 minut po začátku Vašek zjistil chybu ve scénáři. Vidět je totiž můžete již v pátek, 1. prosince, tady na Metrobusu. Sledujte nás.